zdravím tedy kolegy a kolegyně zastupitele i přítomné spoluobčany. Dnes máme na pořadí 24. jednání zastupitelstva města. Upozorňuji, že z jednání pořizovan zvukový obrazový záznam a dále, že bude používáno hlasovací zařízení v souladu se schváleným jednacím řádem zastupitelstva města. Toto jednání bylo včas a řádně svoláno v souladu se zákonem o obcích, a to na úřední desce městského úřadu. Byla tato informace zveřejněna včetně navrženého programu, doby a místa konání. Na dnešní zasedání byli pozváni všichni členové zastupitelstva města. Spolu s pozvánkou obdrželi podklady pro dnešní zasedání. Konstatuji, že dle listiny přítomných je přítomna nadpoloviční většina zastupitelů města, a tudíž je zastupitelstvo schopno se usnášet o všech bodech programu. Spuštěná prezentace, tak se prezentujte. Děkuji. Paní Konečová levý čudl na obrazovce. Já, Václav taky. Už je to dobrý. Tak, v pořádku. Omlouvám paní Peteříkovou, která se... Je v běhu, přijde pozdě. Táží se přítomných zastupitelů, zda má někdo z nich námitky proti zápisu z předchozího jednání zastupitelstva. Nevidím žádné, takže pokračujeme dál. Jmenuji zapisovatelku, inženýrku Evu Princlovou, tajemnici městského úřadu, a dále po předchozí domově určuji ověřovatele zápisu pana Pavla Svojanovského a magistru Janu Tomáškovou. Dále přistupuji k návrhu, ke služení návrhové komise, tradičně tedy inženýr Jiří Jánský a doktor Ondřej Plášil. Táží se zastupitelů, zdali někdo nechce pracovat v této komisi, nebo navrhuje někoho dalšího kolegu, který by tam mohl pracovat. Není tomu tak, takže dávám hlasovat o tomto návrhu. Konstatuji, že hlasování číslo 1 bylo schváleno. Nyní se dostáváme ke schválení programu zasedání zastupitelstva města. Program jste obdrželi, byl vyvěšen na webových stránkách, takže program je následující: zahájení schválení návrhové komise, schválení programu, zasedání zastupitelstva města, zpráva o přijatých organizačních opatřeních, zpráva finančního výboru, zpráva kontrolního výboru. Dále následují majetkové věci, a to je bod 7, bezúplatné nabídky pozemku 2353/26 v KU Hršovský Týn. Dále je to bezúplatný převod pozemku pod stavba v Jeseně 2. a 3. třídy. Za 9. smlouva o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci, to je z majetku České republiky a Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. Za 10. je to smlouva o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci od státu v Semošicích. Za 11. je to záměr města. Zde je drobná změna oproti tady programu, tak jak jste dostali pozvánku, ale v podkladech už jste to měli dobře. Bylo zaměno číslo pozemku, takže se jedná o prvé části pozemku, parcelní číslo 1102/1 a 29/75/1 v KU Hršovský Týn. Za 12. je to záměr města, směna pozemků v KU Hašov, za 13. směna pozemků v KU Tasnovice, za 14. zpráva o plnění podmínek kupní smlouvy, za 15. směna pozemků s Plzeňským krajem, za 16. žádost diecezní charity Plzeň o dotaci, za 17. rozpočtové opatření číslo 3 z rozpočtu města pro rok 2022,
za 18. je to projednání schválení dotací z rozpočtu města. Za 19. to je nějaký obsáhlejší bod, a to je změna číslo 6 územního plánu města Varšovský Týn. Za 20. různé diskuze a závěr. Tak to je zveřejněný program, který jste dostali. Přeje si někdo program doplnit? Není tomu tak, takže končím rozpravu a žádám dneska poprvé návrhovou komisi, aby se ujala své práce. Takže návrh usnesení zastupitelstva města schvaluje program 24. jednání zasedání zastupitelstva města v předloženém znění. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 2 bylo schváleno. Dále máme v programu, ve schváleném programu bod číslo 4, to je zpráva o přijatých organizačních opatřeních k zabezpečení usnesení minulého zasedání zastupitelstva města. Tak, poslední zastupitelstvo se konalo 4. dubna, čili je tomu docela nedávno, a rada města se zabývala plněním těchto usnesení dne 13.4. na radě města číslo 86. Tak, pod bodem 6 jsme schválili na zastupitelstvu prodej části pozemku o výměře cca 10 metrů panu Petru Nazarovi v Horšovském Týně, takže vyřizuje odbor majetku. Za 7. to byl prodej pozemku v Podražnici, rovněž vyřizuje odbor majetku. Za 8. jsme schválili záměr města bezplatně převést pozemky pod stavbami 2. a 3. třídy. Jak jste slyšeli v tom programu, máme dneska na pořadí na programu schválit tyto převody. Za další to bylo bezplatné nabití pozemku, ostatní plocha komunikace, a to v Borovici. Rovněž vyřizuje i to předchozí vlastně odbor majetku. Za 9. to byl návrh změny rozpočtového opatření číslo 2, vyřizuje odbor finanční a školství. Potom za 10. to bylo poskytnutí finanční podílu z města na obnovu památek, a to v rámci programu regenerace městské památkové rezervace, takže vyřizuje odbor památkové péče a OFŠ, čili odbor finanční a školství. Z 11. jsme vzali na vědomí propočet nákladu na svoz komunálního odpadu. Takže toliko plnění podkladu nebo plnění zastupitelstva číslo 23. Má někdo dotaz k plnění usnesení? Není tomu, takže končím rozpravu a návrhovou komisi žádám. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu o přijatých organizačních opatřeních k zabezpečení usnesení zasedání zastupitelstva města číslo 23 ze dne 28.2.2022. Děkuji, dávám hlasovat. Pardon, tady se dostalo. To by bylo 24.2022. Děkuji. Tak, uvěděl se chybička, ještě že to někdo kontroluje tady, takže dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 3 nebylo schváleno. Tak a nyní následuje bod číslo 5, a to je zpráva finančního výboru, takže prosím jeho předsedu. Takže dobré odpoledne, vážení zastupitelé, vážení spoluobčané. Finanční výbor se sešel v minulém období jednou, a to dne 11.5.2022. V programu byl pro mě od dalších věcí jeden bod, a to bylo projednání rozpočtového opatření číslo 3 2022. Nevím teď bohužel tam říct, protože se mi do podkladu dostalo, že to rozpočtové opatření bylo opraveno, nebo jsou tam nějaké změny, který teda my jsme neprojednávali, takže předpokládám, že to tady asi někdo teda na způsobem známý.
Takže tím původním rozpočtovým opatřením se jsme zajímali jak příjmovou stránku, tak i výdajovou stránku rozpočtu. V diskuzi potom vlastně nedošlo k nějakému rozporu, a takže finanční výbor na svém jednání jednoznačně odsouhlasil a doporučuje zastupitelstvu města rozpočtové opatření číslo 3/2022 schválit. Ano, děkuji. Těm změnám dostali, byly to drobné změny, dostali jste inženýra posledního, všichni zastupitelé jste to dostali včas, takže předpokládám, že jste se s tím seznámili. Rozprava není žádná, takže končím. Prosím návrhu komisi. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru zastupitelstva města. Dám hlasovat. Děkuji. Hlasování číslo 4 bylo schváleno a nyní bych požádal předsedu kontrolního výboru, pana inženýra Vlasáka. Zápis ze schůze kontrolního výboru konané dne 12. května 2022. Kontrolní výbor se tedy zabýval hlavně plněním usnesení zastupitelstva města číslo 24 a kontrolní výbor nemá žádné doporučení pro zastupitelstvo města. Děkuji, takže rozprava je k tomu nějaká není, takže končím. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu kontrolního výboru zastupitelstva města. Dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 5 bylo schváleno. Tak. Probrali takové nutné procedury a dostáváme se k zajímavějším věcím, a to jsou majetkové záležitosti. Takže prvním je pod bodem 8 pro zastupitele je bezúplatný převod pozemků pod stavbami silnic druhé, třetí třídy, jak znělo i z kontroly usnesení plnění minulého zastupitelstva, jsme minule schválili záměr, takže nám nebrání nic, abychom dneska ty změny, ty převody majetku schválili. Takže první je teda když to takhle proberu, vlastně tam máme návrh těch usnesení víc, ale já to proberu najednou, byste věděli, o co jde. Takže jsou to v Hašově parcelní číslo 511/3 a 480. Co? Já jsem překročil. Omlouvám se, já tady roluju a přeskočil jsem cyklostezku, máte pravdu. Tak, já jsem byl moci říkat. Ale tak, je to bezúplatné nabití části pozemku, parcelní číslo 2353/26, jak už zde bylo řečeno, jedná se o část nově zřízené cyklostezky z Horšovského Týna do Semošic. Takže otevírám tomuto rozpravu. Není žádná, prosím, návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje bezúplatné nabití pozemku parcelní číslo 2353/26 ostatní plocha ostatní komunikace o výměře 2768 m² KU Horšovský Týn z vlastnictví České republiky, příslušnost hospodařit s majetkem státu, státní pozemkový úřad IČO 01312774 se sídlem Husinecká 1024/11 a Praha 3 Žižkov, zapsaného na listu vlastnictví 10002 v katastru nemovitostí vedeném katastrálním úřadem pro Plzeňský kraj, katastrální pracoviště Domažlice pro obec Horšovský Týn, katastrální území Horšovský Týn do vlastnictví města Horšovský Týn. No, děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 6 bylo schváleno. A teď jsme toho bodu 8, to je převod pozemku pod stavbami silnic druhé a třetí třídy, čili na minulém zastupitelstvu jsme schválili záměr bezúplatně převést tyto pozemky a jedná se o v KU Hašov, parcela 511/3 o výměře 67 m² a
parcela 481/15 o výměře 484 metrů čtvereční, pak je to dále parcela v KU Horní Metelsko číslo 649/2 o výměře 93 metrů čtvereční, pak je to dále v KU Borovice a to parcela číslo 788/9 o výměře 146 metrů čtverečních, v KU Svina u Štítor parcela 292/18 o výměře 1961 metrů čtvereční, dále je to v Hořovském Týně parcela 289/14 o výměře 264 metrů, parcela číslo 2592/3 o výměře 93 metrů, parcela číslo 2592/4 o výměře 150 metrů čtverečních, 2592/6 85 metrů čtverečních, parcela 2592/7 o výměře 144 metrů čtverečních, vše ostatní plocha silnice a to do vlastnictví Plzeňského kraje. Tak. Máte všichni zastupitelé, teda jste obdrželi i katastrální snímky, takže víte, kde to je. Je to v podstatě, jak bylo řečeno, parcely pod místními komunikacemi, které teda takhle, dvojka, dvojky a trojky silnice. Otevírám rozpravu, není žádná, takže končím a prosím návrhovou komisi, návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje bezúplatný převod pozemku pod stavbami silnic druhé třídy a třetí třídy v KU Hašov, parcelní číslo 511/3 o výměře 67 metrů čtverečních, parcelní číslo 481/15 o výměře 484 metrů čtverečních, dále v KU Horní Metelsko parcelní číslo 649/2 o výměře 93 metrů čtverečních, v KU Borovice u Hořovského Týna parcelní číslo 788/9 o výměře 146 metrů čtverečních, v KU Svina u Štítar parcelní číslo 292/18 o výměře 1961 metrů čtverečních, v KU Horšovský Tým parcelní číslo 2589/14 o výměře 264 metrů čtverečních, parcelní číslo 2592/3 o výměře 93 metrů čtverečních, parcelní číslo 2592/4 o výměře 155 metrů čtverečních, parcelní číslo 2592/6 o výměře 85 metrů čtverečních, parcelní číslo 2592/7 o výměře 144 metrů čtverečních, vše ostatní plocha silnice do vlastnictví Plzeňského kraje, IČO 7089036666 Škroupova 1760/18 Plzeň, hospodaření se svěřeným majetkem kraje, správa údržba silnic Plzeňského kraje, PO Koterovská 462/162 326/00 Plzeň. Děkuji. Dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 7 bylo schváleno. Nyní pod bodem 9 máme smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci z majetku České republiky ve správě úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových. A já to zkrátím, jedná se o komunikaci tady v Hošovském Týně, která je mezi těmi zahrádkami a garážemi, jak se dneska staví to nové koupaliště. Tak, otevírám tuto rozpravu, není žádná, takže ji končím. Prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci, kterou dojde k převodu pozemku parcelní číslo 2439, ostatní plocha, ostatní komunikace o výměře 1628 metrů čtverečních KU Hrščovský Tým z vlastnictví České republiky, příslušnost hospodařit s majetkem státu, úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, IČO 697971111, Rašínovo nábřeží 390/42 Praha 2, do vlastnictví města Hrščovský Tým. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 8 bylo schváleno. Pod bodem 10 je podobná smlouva se státem
respektive s Úřadem pro zastupování státu věcech majetkových. A jedná se o převod komunikace do majetku města, jedná se v Semošicích o tu místní komunikaci vedoucí dolů k panu Nárovcovi. Tak, otevírám rozpravu. Není žádná, takže prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje smlouvu o bezúplatném převodu vlastnického práva k nemovité věci, kterou dojde převodu pozemku parcelní číslo 1166, ostatní plocha, ostatní komunikace o výměře 850 m² KU Semošice z vlastnictví České republiky příslušnost hospodařit s majetkem státu Úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových IČO 6979711 Rašínovo nábřeží 390/42 Praha 2 do vlastnictví města Olšovský Tým. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 9 bylo schváleno. Nyní tu máme pod bodem 11 záměr města, a to prodej majetku parce, to parcelní číslo 1193 KU Olšovský Tým. Rada města projednala informaci o doboru majetku o předložení dvou žádostí pana Jana Míška a pana Lukáše Svofrunka o odkoupení části pozemku parcelní číslo 1102/1 a 2975/1 v KU Rušovský Týn ulice Výhledy. Pozemek je v současné době bez přístupové cesty zhruba o velikosti cca 1100 m². Oba žadatelé žádají o stejný pozemek samostatně. Pan Míšek za parcel nabízí 1000 Kč za metr čtvereční s předpokladem snížení nabízené ceny o 10% vzhledem k chybějícím inženýrským sítím a o dalších 10% vzhledem ke svažitému terénu. Rada města postupuje tento materiál do zasedání zastupitelstva s doporučením neschválit záměr prodeje minimálně do doby vyřešení celé této lokality. Takže otevírám v tomto bodu rozpravu. Vidím tady zájemce. Je tak? Můžete nám k tomu něco říct? Tak on je to asi jasný, žádáte tam o tu parcelu, která je vlastně takovým tím cípem, trojúhelníkem za těmi parcelami, co jsme již prodali na obytné domy. Máte něco k tomu říct? Asi ne. Není třeba, dobře, děkuji. Takže rozprava, se přihlásil pan zastupitel Motejzík. Prosím. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem se chtěl zeptat teda žadatele, když už tady je, kdy, jakým časovým horizontu by potřebovali nějakou parcelu, nebo kdy by chtěl začít stavit? Tak orientačně aspoň. Těžko říct, jakože v dnešní době, kdy je všechno tak, jak to je, nikdo neví, co bude zítra, když to řeknu, bude. A pak jsem se teda chtěl zeptat, když to vím, ale to tady teda zazní, nebo vím, možná, že to nevím všechno, jestli má město v tuhle chvíli, kromě dvou nezasíťovaných parcel v Horšově, jestli má teď nebo v nejbližších měsících něco, co by bylo k tomuhle tomu účelu k využití na prodej. Máme hromadu lokalit, byly tady prezentace, ale jestli teď se něco rýsuje během pár měsíců, jestli bude, co bychom mohli nabízet. Tak máme ty dvě lokality v Horšově, které nabízíme, zatím nikdo o ně nejeví zájem, a dělá se intenzivně jak na třetí etapě v Lidické ulici, tak se projektuje v lokalitě bývalé čističky a dneska již probíhají demoliční práce v Bažantnici, takže máme do budoucna určitě dost pozemků tady a v nejbližší době nebo řádově několik měsíců budou tyto plochy připraveny. Takže to znamená, že nemusíme za každou cenu prodávat. Takže za několik měsíců budou pozemky na prodej? Určitě asi nejrychlejší bude ta Lidická a ta bývalá Čovka na starém sídliště.
Ta Bojnatnice, vlastně tam teprve teď probíhají demoliční práce a máme, jak jsme tu představovali, tak to máme nějakou studii. A my už máme někde stavební povolení nebo aspoň územní rozhodnutí, protože to spolu to na sebe navazuje, že jo? No, takže nemůže se prodávat něco, kde nevím, jestli to tam... Takhle. Zatím v současné době máme jenom ty dva pozemky, které nabízíme na výhledech, v Horšově. Jo, o těch jsem mluvil, tak samozřejmě já jsem mluvil s řadou lidí, kteří by tam šli, ale ne za tu cenu, že? Protože já jsem už minule navrhoval snížení ceny, protože ta cena není adekvátní. Dobře, děkuji za odpověď, a já bych potom měl ještě protinávrh, jestli se nikdo nehlásí, tak prosím, asi bych to, nebo ne protinávrh, protože v tuhle chvíli skutečně to prodat nejde, ale aby jsme to neoddalovali, protože máme, jak jsme slyšeli, máme lokalit hromadu, ale teď zrovna není k pání nic, takže bych navrhl, aby jsme začali připravovat i tuhle tu okolí. Nebo brání tomu něco, aby se to rozběhlo? Nebrání, víte jaký návrh, nebo tak, že tak tomu by zastupitelstvo město navrhlo na radě města zahájit kroky, nebo podniknout kroky vedoucí k zpracování. Tady i v těch materiálech bylo o tom odvodu majetku, že se nedoporučuje prodat s tím, že je nutné nejprve vyřešit přístup do celé lokality určené k zastavení, jako včetně vyřešení inženýrských sítí, protože to spolu souvisí. Tak jo, právě proto to říkám, no. Protože zase na co budeme čekat. No. Takže dáváte nějaký protinávrh? Nebo... Zastupitelstvo města ukládá radě města a tamhle kolega Janský už to ví, jak to má napsat. Podniknout kroky vedoucí ke zpracování toho, co tu píšete, vyřešit přístup do celé lokality, aby se umožnilo zastavit. Že to zpracování zase, co se budeme povídat, to bude rok. No a... Jo, abychom si to ujasnili. Tou celou lokalitou myslíš co? Protože v územním plánu je prakticky jenom tady ta část zastavění. A pak jsou tam, že v nějaké rezervě takový dva pruhy podél té cesty směrem nahoru. To je ale v územní rezervě, to není tak za tím bydlení. Aspoň dva. O to by to mělo být snažší. Čili se jedná o tu jednu parcelu? Ne, o jednu. Územní plánu je mnohem větší plán. No a tam máš ochranný pásma lesa, že jo? Bažen, něco se taky řešil, ochranný pásma lesa. No jasně, ale tak já se jenom ptám, jestli se bavíme jenom o tady tom jednom místě. O té ploše, ano, která je územním plánem určená v tuto chvíli. Dobře. Takže můžeme návrh usnesení? Co to se? Už diskutoval. Můžu tady ten návrh zkusit, jestli... Jo? Takže protinávrh. Zastupitelstvo města ukládá radě města podniknout kroky vedoucí k vyřešení přístupu do lokality výhledy určené k zastavení. Tak jak? Ke zpracování potřebné dokumentace nezbytné k paní Škola. Můžete nám k tomu něco říct, nebo paní Žiňka Ruská, jak je to náročně, jestli bychom tady si nezakládali zbytečně na nějaký úkol, který přesahuje, to řeknu. Nevíme, čeho se to týká. Máme tady územní plán, ale nevíme, jak to tady jde. Ty parcely, to je ta špička tam pod těma výhledama. Jak? No. Yeah.
Parcelní číslo je 1193. Dobře, takže máme tu návrh usnesení. Zastupitelstvo města ukládá radě města podniknout kroky vedoucí ke zpracování potřebné dokumentace nezbytné pro využití zbylé lokality Z15 na výhledech určené k zastavění. Dobře, takže dám hlasovat o tomto návrhu. Konstatuji, že hlasování nebylo schváleno a nyní bychom se měli vrátit k té základní otázce, čili to bylo odpočí prodej a to, že to nedoporučujeme, takže prosím. Takže návrh usnesení zastupitelstvo města neschvaluje záměr města prodat části pozemku parcel číslo 1102/1 a 2975/1 Všehovatná Kudlavka u Olšovský tým. Děkuji, dám hlasovat. Hlasování číslo 11 bylo schváleno. Čili my jsme dneska neschválili ten prodej, ale jak bylo řečeno v těch materiálech, není to konečná. Prostě budeme se tou lokalitou zabývat, ale teď bychom si doopravdy nějakým způsobem naběhli. Tak, bod číslo 12 je záměr města směna pozemků v KU Vršov. Rada města předal informaci o obnovu majetku o předložené žádosti pana Zdeňka Maláta, v Hašově číslo 7 o směnu části pozemku města parcem číslo 532/2 o výměře 23,46 čtverečního metru. A to za část pozemku pana Maláta parcelní číslo stavební 8 o stejné výměře. Na části pozemku města má pak v úmyslu vybudovat dřevěnou stavbu u skladní techniky používané pro údržbu veřejných prostranství v Hašově. Na nabízené části pana Maláta se v současné době nachází zemní váha, kterou má v úmyslu případně souhlasu
se směnou odstranit na své náklady. Tak, otevírám rozpravu k tomuto. Není žádná, takže prosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr města změnit část pozemku parcelní číslo 532/2 o výměře 20-30-46 m² KU Hašov z vlastnictví města Hošovský Týn do vlastnictví pana Zdeňka Maláta, bytem Hašov, a část pozemku parcelní číslo stavební 8, o výměře 20-30-46 m² KU Hašov z vlastnictví pana Zdeňka Maláta, bytem Hašov, do vlastnictví města Hošovský Týn. Směna pozemku se uskuteční bez finančního dorovnání za podmínky, že po podpisu smlouvy musí stávající vlastník stavby váhy prokázat, že stavba byla odstraněna. Jinak se smlouva ruší a je od prvopočátku neplatná. To vše před vkladem smlouvy do katastru nemovitosti k provedení vkladu vlastnického práva. Stavba váhy na pozemku pana Maláta bude odstraněna na jeho náklady a zároveň uhradí náklady na směnu části dotčených pozemků, vyhotovení geometrického plánu, správní poplatek za vklad práva do katastru nemovitostí. Děkuji, dávám na slovo. Technická? Jenom bych se přimlouval, prosím vás, vyškrtněme z těch výměr ty setiny, protože katastr eviduje celý metry a aby to nevzniklo. 23 a 23 m² je to jenom formální. No, dobře. Takže to byla technická, takže... No, se s tím poradíme. Takže dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 12 bylo schváleno. Nyní pod bodem 13 máme záměr města, a to směna pozemku v Tasnovici. Rada města projednala informaci odboru majetku o předložení žádosti pana Václava Pichorta z Tasnovic číslo 5 o směnu části pozemku parcelní číslo 116/4, a to ochranné pásky vodovodního zdroje prvního stupně u vrtané studny, a to jak i stávající, tak i nově vybudovaný vodní zdroj, za sousední pozemek města pracovní číslo 92 o výměře 665 m² vše v KAP Tasnovice. Město Hošovský Týn není vlastníkem žádných dalších sousedních pozemků. Ochranné pásmo každého zdroje činí cca 300 m². Oba vrty budou propojeny vodovodním řadem, sloužícím pro zásobování obyvatelstva pitnou vodou. Na stavbu vodovodního řadu bude uzavřena smlouva o zřízení služebnosti. Veškeré náklady na tuto směnu by uhradilo město. Takže to. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Není žádná. Tak poprosím návrhovou komisi o návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr města změnit pozemek parcelní číslo 92 Orná půda o výměře 665 m² KU Tasnovice z vlastnictví města Hošovský Týn do vlastnictví pana Václava Pichorta, bytem Tasnovice, a části pozemku parcelní číslo 116/4 Orná půda KU Tasnovice tvořící ochranná pásma vodních zdrojů z vlastnictví pana Václava Pichorta do vlastnictví města Hošovský Týn. Souběžně s touto směnou bude uzavřena i služebnost inženýrské sítě na nově vybudovaný vodovodní řad propojující oba vrty. A pak je tady druhá část, za B. Směna pozemků se uskuteční bez finančního dorovnání, náklady na směnu části dotčených pozemků, vyhotovení geometrického plánu, správní poplatek za vklad práva do katastru nemovitostí uhradí město Hošovský Týn. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 13 bylo schváleno. Nyní tu máme pod bodem 14 zprávu o plnění podmínek kupní smlouvy KS04/2017. Rada města projednala informaci odboru majetku o předložení dvou žádostí pana Štefana Hrdňáka a magistry Adely Frankové Hošovského Týna ve věci případného prodloužení termínu dokončení stavby rodinného domu na pozemku parcelní číslo 1102/18 v Hošovském Týně, to je na výhledech, dle kupní smlouvy. Termín je dodržen o 4 dny. Rada postupuje tento materiál do zastupitelstva s doporučením nepožadovat sankce za zpoždění splnění povinnosti uvedených v kupní smlouvě a
budu majetku připravit podklady do zasedání zastupitelstva. V podkladech máte celou tu historii tam okolo toho, i návrh městské právničky, připadalo nám to, tvrdí ta záležitost, kvůli 4 dnů vyžadovat teda smluvní pokutu, když vlastně věc byla splněna nakonec tak, jak měla být. Otevírám tomuto bodu diskuzi. Není žádná, takže ji končím a prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje zrušení stávajících věcných práv, předkupní právo a výhrada práva zpětné koupě vázdoucích na pozemcích parcelní číslo 1102/18, 1102/19, vzniklých z kupní smlouvy číslo 04/2017, uzavřené den 23.2017 s kupujícími paní magistrou Adélou Frankou a Štefanem Vrbňákem. Výmaz těchto práv z katastru nemovitostí bude proveden dle dohody o zániku věcných práv, předkupního práva a výhrady práva zpětné koupě. Uzavřené mezi městem Horšovský Týn a kupujícími. Veškeré náklady spojené se zápisem do této dohody uhradí kupující. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 14 bylo schváleno. Pod bodem 15 je... Takže prosím, návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje nevymáhání smluvní pokuty vzniklé z kupní smlouvy číslo 04/2017 uzavřené dne 23.2017 s kupujícími paní magistrou Adélou Frankou a panem Štefanem Vrbňákem. Ano, děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 15 je schváleno. Takže to je kompletní k tomuto bodu. Vrbňákovi se mohou odechnout. Tak, pod bodem 15 je směna pozemků s Plzeňským krajem. Máte v podkladech, o co se jedná, jak se to vyvíjelo. V podstatě tu proběhla debata, jak se zprávou údržby silnic Plzeňského kraje, tak i samotným Plzeňským krajem. Jedná se o možnou směnu Plzeňské ulice, celé kompletní až po vyústění tam úplného servisu na silnici 1/6. Za silnici tady vedoucí ulice 5. května, průjezd přes náměstí až tady po křižovatku pod Hradem a Zámkem. Má to samozřejmě svoje výhody. My máme teda silnici plzeňskou čerstvě opravenou, takže to je jedna z základních podmínek, aby Plzeňský kraj do toho šel. Dneska vlastně to není ani klasické schválení záměru, je to jenom prostě mandát, který dá zastupitelstvo radě města, abychom se tím dále zabývali. Jestli to máte dost smysl, abychom se nezabývali něčím, co potom by ani zastupitelstvo nechtělo. A říkám rovnou, tak je to i v těch materiálech, že ta směna je bez finančního dorovnání. Takže to je jedna z podmínek Plzeňského kraje. Takže když to shrnu, my bychom dostali do majetku tady tu dlažbu, u ulici v Dlažebních Koskách. Jedná se ve obou případech jenom o vozovky. Čili v té Plzeňské ulici by nám zůstaly chodníky a parkovací stání. Převedlo by se nebo směnilo by se jenom teda vozovka. Takže tolik proběhlo několik jednání a proto jsem teda do zastupitelstva. Pokud to tady doporučíme, tak společně s Plzeňským krajem se začne pracovat na geometrickém plánu na udělení toho majetku. A mohlo by to pokračovat dál. Já
Otevírám diskuzi, prosím, pan Svěhlovský. Já se chci jenom zeptat, tady jsme řešili nějaké reklamace v Plzeňské ulici, jestli už je to odstraněné nebo není. Tam byly nějaké ty hrnečky, pak ta voda u Petra Jeřábka. Úplně všechno není odstraněné a reklamovali jsme to u zhotovitele a přislíbili, byli jsme se tam podívat a přislíbili nápravu. Takže, na Nikolas. Ale jo, je to správný dotaz. Potom teda až úplně s tím nesouvisí, když by ta silnice byla Plzeňského kraje, ale oni chtějí, aby jsme jim předali dílo kvalitní, jo? Kolega Motejzík, prosím. Kolega mě předběhnul, já mám stejný dotaz, ale nespokojím se s tou odpovědí. Protože buď tam byly ty závady uznatelný, a ptal jsem se na to v minulosti i s jinýma stavbami, jestli byla uplatněna písemná reklamace z toho důvodu výborně. A potom pak, když byla uplatněna a uznána, tak slovo přislíbil, myslím se na mě, pro mě málo, takže by to, mluvili jsme o tom březnu, že čekáme na dobrý počasí. A pak bych jenom chtěl připomenout, že se tady dělali opravy na té dlažbě u DPSky, ale jenom jestli jste se, nevšimli, tak ještě by to chtělo tam ten chodník před bývalým pramenem, tam je vidět, že tam někdo v tom období toho zvýšeného provozu, toho vymáčky na tom chodníku, jestli to bude v rámci reklamace, myslím, nevím, jak to prokážeme, ale vzniklo to v té době. A tak jako nemyslím, že tam bude jako všechno zaplatit zrovna my. Jo, jestli takhle. Jo, je to tak, já jsem možná použil špatný slovo, přislíbil. Reklamace byla písemně jako uplatněna a my jsme tam byli, možná jsem měl říct přímo fyzicky, s panem místostarostou, s panem ředitelem a bylo nám přislíbeno urychlené napravení jako stavu. Takže bych se vrátil k tomu meritu, jestli zastupitelé nemají nic proti tomu, abychom pokračovali v tom jednání a myslíme si do budoucna, že to má smysl i třeba, já nevím, pro konání poutí nebo jiných záležitostí, i ta komunikace prostě bude naše a nebude muset sáhnout ze někde žádat, omezilo by se zde, dejme tomu, i provoz linkových autobusů, tak aby ty prostě baráky nechátraly a byla by to klasická památková rezervace, přes kterou by nevedla silnice druhé třídy. Takže končím rozpravu, nikdo nic nenamítá, prosím, návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s realizací směny komunikace Plzeňské ulice, parcelní číslo 2585/4 v KU Horšovský Týn, pouze vozovka, v majetku města za parcelní číslo 2585/33 v KU Horšovský Týn, z majetku Plzeňského kraje, ulice 5. května a průjezd přes náměstí až po křižovatku pod zámkem. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 16 bylo schváleno a nyní to máme bod. Jo, já dneska chváte mě. Musíte mě hlídat dneska. Zastupitelstvo města ukládá radě města připravit záměr směny do zasedání zastupitelstva města. Ano, děkuji. Takže dám hlasovat. Číslo 17 bylo schváleno. A jenom možná, že dneska moc chvátal dopředu, protože vím, že před sebou máme ještě pořád kus práce, a to ve schvalování teda změny číslo 6 územního plánu, kde je prostě velký počet bodů, který musíme probrat. Tak, bod číslo 16 je žádost diecézní charita Plzeň. Hlavní město projednalo
žádost diecézní Charity Plzeň o dotaci na provoz komunitního centra na rok 2022 zastupitelstva v Příloze. Žádost je vlastně na stejný projekt jako z loňského roku. Takže rada vzala žádost na vědomí. To bylo vlastně loni o těch 310 tisíc a postupali jsme to do jednání zastupitelstva a v loni jsme teda neschválili. Dneska vlastně přišla žádost, kterou projednáváme pouze teda na 80 tisíc, ale otázkou zda žádosti vyhovět, když při zařízení centra bylo jasné, že udržitelnost projektu je 5 let, tedy do roku 2024. Diecézní charita teda musela mít financování zajištěné. Lze předpokládat, že v příštím roce a v roce 2024 budou opětově zde žádosti o dotaci na provoz. Takže otevírám diskuzi. Není žádná, takže prosím hned návrh usnesení. Zastupitelstvo města neschvaluje poskytnutí dotace diecézní charitě Plzeň se sídlem Hlavanova 16 Plzeň na podporu provozu komunitního centra v Horšovském Týně na rok 2022. Děkuji, dám hlasovat. Hlasování číslo 18 bylo schváleno. Nyní zde máme rozpočet číslo 3, rozpočtové opatření. Já bych přece jenom poprosil pana inženýra posledního, aby nám jenom lehce vysvětlil principy a hlavně teda tu změnu, kterou možná někteří zastupitelé oproti těm původním materiálům třeba nepoznali. Děkuji. Chtěl bych se tady omluvit, teda, že u třech položek v rozpočtovém opatření číslo 2 byly uvedeny původní částky. Posledně na tom rozpočtovém opatření jste schválili jisté úpravy. Takže jedná se na stránce 2 o položku přijaté dotace příspěvek na výkon státní správy. Tam tedy omylem zůstala původní částka. Správná částka je 15 767 000. O tom se jednalo na stránce 3, jak je doprava, v řádě číslo 6, parkování pivovarská, to bylo schváleno zvýšení z 9 na 10 milionů, takže v rozpočtovém opatření číslo 2 měla být správní částka 10 milionů. A potom na stránce 5, tělovýchovná činnost, v řádě číslo 9, skatepark Urapa, tam správná částka je 2 miliony 833. Na internetových stránkách to rozpočtové opatření číslo 2 je schváleno se správnými hodnotami. Bohužel teda asi vlivem technických problémů prostě se ty správné hodnoty neuložily. Takže já jsem na to ve čtvrtek přišel a proto jsem požádal kolegyni z odboru kanceláře starosty, aby již opravené znění teda rozpočtového opatření číslo 2 a 3, aby vám znovu tedy přeposlali. Dobře, děkuji tolik, jenom když to vysvětlí odborník, tak hned jsme na tom opoznání líp. Otevírám rozpravu k rozpočtu ke změně číslo 3. Není žádná, takže ji končím, prosím, návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje rozpočtové opatření číslo 3/2022 a rozpočtu města Horšovský Týn na rok 2022 v předloženém znění. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 19 bylo schváleno. Nyní se dostáváme k dalšímu bodu číslo 18, a to je projednání a schválení dotací z rozpočtu města. Je předám slovo panu tisko starostovi. Tak jak již se teď Institut města vyhlásilo pro rok 2022
programové dotace rozpočtu města, a to jednorazové akce pro mládež, reprezentace města a podpora činnosti sport a tělovýchova reprezentace města v dlouhodobých mistrovských soutěžích. Rada města na svém 87. jednání 27. dubna letošního roku projednala žádosti o dotace rozpočtu města, přidělila dotace z žádosti do výše 50 a ty, které byly nad 50, postoupila do jednání zastupitelstva města. A tam tady máte v podkladech doporučení Rady města k rozdělení. S tím, že je tam teda doporučení nerozdělit tu jednu dotaci na ten nákup té techniky, kdy za první to není se shodou toho, ty programové dotace, to neslouží na nákup té techniky, a za druhé bylo tam jako hodně žádostí, kdy prostě není to možné vyhovět všem v plný výši. Děkuji, otevírám rozpravu k tomu. Není žádná, takže prosím, takže končím rozpravu a prosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města poskytuje z rozpočtu města dotaci na činnost v roce 2022 těmto organizacím pracujícím s dětmi a mládeží. Rodinné centrum Myškalova zapsané spolek 35 000 korun českých, vodácký oddíl Sedmička zapsané spolek 120 000 korun českých, Dlouhohoršovský tým zapsaný spolek 120 000 korun českých. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 20 bylo schváleno. Zastupitelstvo města schvaluje vzor veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí individuální dotace mezi městem Horšovský tým a žadateli, jimž se poskytuje dotace v roce 2022. Dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 21 bylo schváleno. Zastupitelstvo města poskytuje z rozpočtu města na rok 2022 z programové dotace podpora činnosti, sport a tělovýchova reprezentace města v dlouhodobých mistrovských soutěžích dotaci těmto organizacím. Tělovýchovná jednota Dynamo Horšovský tým zapsaný spolek 340 000 korun českých, vodácký oddíl Sedmička zapsaný spolek 55 000 korun českých, Aktiv Sport Horšovský tým zapsaný spolek 80 000 korun českých. Dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 22 bylo schváleno. Zastupitelstvo města schvaluje vzor veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí programové dotace mezi městem Horšovský tým a žadateli, jimž se poskytuje dotace v roce 2022. Dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 23 bylo schváleno. Zastupitelstvo města neposkytuje z rozpočtu města na rok 2022 z programové dotace podpora činnosti sport a tělovýchova reprezentace města v dlouhodobých mistrovských soutěžích dotaci tělovýchovné jednotě Sedmihoří Oplotec zapsaný spolek na nákup techniky. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 24 bylo schváleno. Tak a nyní jsme se dostali řekli k tomu nejdůležitějšímu dnešního programu zastupitelstva města, a to je změna číslo 6 územního plánu města Horšovský tým. Vydání územního plánu Horšovský Týn o nabytí jeho účinnosti byly podány k datu 31.12. loňského roku městem Horšovský Týn a dalšími žadateli, a
to byli Milan a Ladislav Hánovi, Aneta Tesařová, Luděk a Martina Pytelkovi, Michala Sladká, Jiří Kubáček, AGB Beton, SRO, Miroslav Zdvořák, podněty pořízení změny územního plánu. Dne 6.1. letošního roku proběhla schůzka se mnou, místostarostou a zpracovatelem, inženýrem a architektem Masopustem, kde byly všechny podněty od žadatelů předloženy. Odbor výstavby a územního plánování zkompletoval všechny záměry a podal odboru životního prostředí Krajského úřadu Plzeňského kraje žádost o stanovisko příslušného orgánu ochrany přírody a o stanovisko příslušného úřadu k navrhovanému obsahu změny územního plánu dle paragrafu 55 odstavec 2 písmeno D a E stavebního zákona. Stanoviska určí, zde je možné vyloučit významný vliv na evropsky významnou lokalitu nebo ptačí oblast a zda má být návrh změny posuzován z hlediska vlivu na životní prostředí. Případně stanoví podrobnější požadavky. Po vydání a vyhodnocení obsahu stanoviska odboru životního prostředí Krajského úřadu Plzeňského kraje byl zastupitelstvu města předložen návrh na pořízení změny číslo 6 s možností pořízení zkráceným postupem dle paragrafu 55a stavebního zákona. Tak, a nyní si dovolím navrhnout postup, že bychom tedy rovnou hlasovali konkrétně k jednotlivým opatřením s tím, že teda zastupitelé mají podklady mapový a všechny, co tomu byly, a pokud bude dotaz, tak se k tomu vrátíme. Pochopitelně k jednotlivým bodům projednávaným má i veřejnost možnost se dotázat. Na nás zastupitelích je, abychom dneska řekli ano nebo ne těm jednotlivým bodům, a potom proces pokračuje s tím, že se rozběhne to zpracování a budou se k tomu vyjadřovat všechny orgány. Během tohoto procesu mají občané možnost podávat námitky. Takže já bych asi začal, kdybych požádal návrhu komisi, aby teda přečetla. Jo, pan kolega Borovic, prosím. Pardon. Hezký dobrý večer. Já jsem získal dojem při studiu toho materiálu, že v několika případech jsou vybudovány černé stavby na pozemcích, nebo části černé stavby na pozemcích, které jsou buď plnou půdou, nebo půdou trvalého trávního porostu. Takže prostě v několika těchto případech změnou územního plánu a tím, že to zahrneme do jiné kategorie územního plánu, umožníme to, že dotčení stavitelé a ti, kteří se případně dopustili nějakého přestupku proti stavebnímu řízení, tak je v podstatě, tady vytvoříme precedens na to, aby si někdo do budoucnosti něco přihradil, něco někde postavil a pak v rámci územní změny u to zastupitelé jako skupovo divadlo třeba odsouhlasili. Já nechci nikoho podezřívat z toho, že to dělá v rámci toho, že si chce obohatit, nebo že to chtěl udělat ve zlé víře, aby něco získal. Ale nechci být tady automatickým maňáskem, který něco schválí. Chtěl jsem požádat pana starostu, aby, když přečte to stanovisko, že tam je trvalý trávní porost, tak aby taky řekl, jestli dotčený orgán státní správy, to znamená stavební úřad, se bude podívat na místě a jestli třeba na jedné třetině té plochy nestojí stavba betonový míchány betonu, nebo část stavby nějakého zařízení rodinného domku. A ono to mohlo vyrůst před 10, 20, 30 lety. Před 8 lety jsme tu měli řešení nějakého souseda, který si přihradil 8 metrů tamhle v Rumové ulici do lesíka města Rošovský Týn. A tady těch případů je 5 nebo 6, kdy v podstatě něco umožníme,
co by se mohlo stát precedencem. Znovu jsem chtěl požádat, pane starosto, aby jsme velice zvažovali, kde ten precedent udělat a kde ne. Děkuji. Já jsem říkal v úvodu, že bude ke každému tomu návrhu změně hlasovat zvlášť. Čili buďme teda konkrétní, vy jste to nastínil obecně nějaké závody nebo stíny pochybnosti. Pojďme při každém tom bodu, pokud bude pořádku, prohlasujeme, pokud nebude pořádku, řekněte si své připomínky k tomu a buďme konkrétní ke konkrétním té změně. Máme tu pracovníky v odboru stavebního i územního plánování, ty nám můžou případné dotazy vysvětlit. Proto jsou tady paní bakalářka, se hlásí, prosím. Dobrý den. Já za úřad územního plánování, který vám předal dneska návrh ke schválení pořízení změny, tak bych konstatovala, že my jako takový orgán územního plánování černé stavby neřešíme. My se zabýváme pouze žádostmi, které jsme převzali od žadatelů a předkládáme je vám na zastupitelstvo, kde tedy rozhodnete, jestli ano nebo ne. Nic víc orgán územního plánování v tuhle chvíli dělat nemůže. Ano, a já jsem vysvětloval v úvodu, že potom se rozběhne ten proces, kde se potom ke každé jednotlivé změně projde všema těma dotčenýma orgány, ty se k tomu budou vyjadřovat. Jo? Takže a teprve potom, až to přijde zpracovaný, tak se bude, to přijde sem zpět do zastupitelstva. No? Čili nemusíte být žádná hlasovací mašina, my jako zastupitelé, je to naše právo, nikoho jiného, my na základě podnětů, které jsme obdrželi od občanů, je dneska projednáme a umožníme, nebo neumožníme, aby absolvovali další kolečko bez ohledu na to, jestli tam jsou nějaké závody, nebo se domníváme, protože ty budou technicky a po právní stránce posouzeny jinými orgány, kteří na to mají prostě vzdělání. Pan Porvich, ještě technická, prosím. Vzhledem k tomu, že na výpisu každý mapy katastru, který si pořídíte online cestou, je napsáno, že to není oficiální dokument, tak bych požádal zastupitelstvo o schválení, aby v rámci využití naší velmi moderní techniky za několik statisíc tady, aby vždycky daný pozemek byl promítnout na mapu, která je za panem starostou. To žabal nevidím. Nemáme připravené. Ale dostali jste, máte všichni tu drahou techniku, jste všichni obdrželi a v podkladech jste ty jednotlivé detaily měli, takže takhle. Pan kolega Motejzík, tady mám dotaz, prosím. Dobrý večer. Já jsem měl něco podobného, nebo prakticky téměř totožného a chtěl jsem právě využít přítomnosti poloviny stavebního úřadu téměř. A z těch šesti nebo kolika řešených lokalit si myslím, že nějaký dvě, možná tři mají takovouhle závadu, že tam už něco stojí. Takže mně to nepřijde jako, že to napřed schválíme a pak budeme zjišťovat. Mně to přijde, neznám samozřejmě ten postup, i když jsem se v minulosti územního plánování dost často a opakovaně účastnil, ale předpokládal jsem teda, že když už jsme uplynulo tolik času od převzetí těch žádostí, že k tomu nějaké přípravné kroky byly činěny a jestliže ne, odbor, protože územní plánování je součástí stavebního odboru, nemýlím-li se, no. Takže stavební odbor je kompetentní ve věci černých staveb a můžeme teda se dozvědět, když ne dnes, tak na příštím zastupitelstvu neměl by to být takový problém, myslím si, že když se to tu otevřu, že tam tu černou stavbu uvidím teď během půl minuty, mohli bychom dostat do příště informaci o tom, který ty lokality jsou v tomhle směru v pořádku a který ne. To bychom asi měli. To nevím tohle z toho, ale vím, že to budou projednávat jiný orgány a ty nám to sdělí, takže to nevím žádný problém. Ten orgán, který posuzuje místně příslušný náš stavební úřad, jaký jiný orgán by to pro boha měl posuzovat?
Kolega Janský se hlásil, prosím. Já bych se chtěl zeptat, jestli umístění černé stavby, dejme tomu, je pro vás, pánové dva, kteří jste diskutovali přede mnou, nepřekonatelným problémem pro schválení této změny územního plánu. Já vím, vy tomu řeknete legalizace černé stavby, ale zastupitelstvo teď z těchto důvodů, o kterých jste mluvil, odmítne převést ten pozemek k jiným účelům. To znamená, že stavební úřad by měl konat a nechat odstranit stavbu. Potom už pro vás nebude problémem tu změnu odsouhlasit a ten člověk si tam zažádá znova, tedy změna se odsouhlasí a postaví si tam na tom samém místě ten barák, který tam dneska bude. Já teď mluvím teoreticky vyložím. Jako mně to připadá trochu jako takový řešení násilní. Možná, že to podle zákona je, ale jako spíš si myslím, že tam jdeme trošku proti proudu, protože pokud ta stavba bude černá z nějakých důvodů a nebude moc být umístěná, tak i po změně územního plánu by se měla odstranit. Jo. Zase pak kolega Motejzík ještě. Nemám co bych na to dodal, protože jako tady před hodinkou jsme tady zjistili, že vlastně nemáme co prodávat, takže nejsou na tom ty lidi fakt, kteří se neptají. Pořeší to a pak se to přikryje. Já nevím, to fakt myslíme vážně, to není přikrytí. Ale je. Je to váš názor, já vám ho nebudu vyvracet, kolega Škopek se vás... Jestli tady příště stavební úřad, nebo to přijme se rada, řekne, že jsem se špatně podíval, že to bylo na jiný parcele a všechny parcely jsou v tom stavu, jak jsou tady popsaný, tak samozřejmě s tím problém nemám, ale mám pocit, že to tak není. Pojďme diskutovat ke konkrétním těm, ať se nebavíme obecně, protože 90% těch změn jsou v pořádku. Tak pojďme pokročit. Pan kolega Škopek. Já jenom drobnou technickou. Tady pan kolega Montezík asi úplně ještě vyčíde, že by měl vědět, co je samosprávná věc a co je státní správa. Ta věc o tom rozhodnutí toho územního, o té změně územního plánu, to je naše samosprávná věc. Takže pan starosta, můžeme se každý dobrovolně rozhodnout, jestli pro to ruku zvedneme nebo ne. Není to ani ničím vymahatelný. Na druhou stranu, činnost jak územního plánování, tak stavebního úřadu je státní správa, kdo to město neřídí. Je to státní správa, která má svýho vedoucího, jde po nějaký svojí linii. Jenom, aby jsme to jako nemíchali dohromady, aby opravdu jsme si v tom dělali obrázek. A na druhou stranu, pokud někdo má nějakou černou stavbu, a pan Motejzík to ví, tak proč to teda nenahlásíme stavební úřad, aby stavební úřad konal? Já nevím. Teď mi to jako přijde, tady je spoustu lidí, vidím se Žnu Tesařovou, které jsme již jednou nevyhověli, bylo to z nějakých důvodů, ty důvody pominuly, dneska už nevidím důvod jí osobně, já třeba nevyhově, a byla to vlastně jediná věc, které jsme po schválení nového územního plánu nevyhověli. Nevím, kolika nevyhovíme dneska, nebo vyhovíme, ale i ten územní plán jde nějakou svojí cestou, nějak se to vyvíjí se to možná změnou vlastníka pozemku. A ten příklad teda Štěpana Borovicha úplně to jako nesedí, protože tam si někdo zabral cizí pozemek a tady všichni žádají o změnu na svém pozemku. Jo? Jenom to jsem chtěl, aby jsme opravdu na to koukali, že samospráva a státní správa a uměli jsme to rozdělit. Děkuji. Kolega Motejzík ještě. Děkuji za poučení ve věci státní správy, samosprávy. Já bych na to navázal zřizovatelem městského úřadu i město Hošovský tým. Jenom pro doplnění, já to nebudu rozvádět, ale že slečna Tesařová dodržuje zákon a postaví si rodinný dům, až bude územní plán v té lokalitě v pořádku, tak to si myslím, že je ten poctivý přístup, že? Takže není důvod ji v tom brzdit, naopak už je pravda, že už to bylo před drahným časem a stále to není, takže já v tomhle případě nebudu mít žádný problém. Takže pojďme na to. Takže ten navrhovaný postup, jak jsem říkal, vy zastupitelé máte podklady, kde máte konkrétně i mapy,
A pojďme teda od jednoho záměru, máme je číslený podle velkých, podle písmen abecedy, pojďme na to. Takže kdybych poprosil asi na úvod, bo v podstatě první by mělo zaznít, že a je to v podstatě návrh usnesení, tak bych si tady dovolil trochu suplovat návrhu komisi, a ať se to potom rozjede, takže zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 územního plánu Hošovský Týn zkráceným postupem, to je důležitý, dle paragrafu 55 zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, v závodce stavební zákon ve znění pozdějších předpisů, abychom měli prohlasovat, abychom se mohli dát. Takže se svolením návrhové komise dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 25 bylo schváleno. Nyní teda je změna číslo 6, ale záměr A, to jsou Hánovy, bude tato změna, nebo řeší změnu funkčního využití pozemku parcelní číslo 111/2 a 112/2 v katastrálním území Hošovský Týn z plochy zeleně přírodního charakteru na plochy bydlení individuálního. Poprosil, pokud tomu nikdo nic nemá, tak bych poprosil návrhovou komisi. Jenom se zeptám, paní tajemnice, všechno naraz teda, k těm bodům jednotlivým, když je to takhle. Tohle se může najednout. Jo. Takže, návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6, záměrem číslo A, územního plánu Hošovský Týn a obsahem změny. Dále zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Hošovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Dále zastupitelstvo města souhlasí v souladu s paragrafem 45 odstavce 4 stavebního zákona po dohodě s fyzickými osobami, jejichž výhradní potřebou bylo pořízení změny číslo 6 záměru A vyvoláno s částečnou úhradou nákladů na zpracování výše uvedené změny ze strany pana Milana Hány bytem Havlovice a pana Ladislava Hány bytem Hošovský Týn. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 26 bylo schváleno. Pod bodem B je paní Tesařová, to konečně dočkala, a záměr B bude řešit změnu funkčního využití pozemku parcelní číslo 1582/110 v katastrálním území Hošovský Týn z plochy zemědělské podmečka orná půda na plochu smíšenou obytnou venkovskou. Tak a teď prosím o návrh usnesení, pokud tomu není diskuze. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem B, písmeno B, územního plánu Hošovský Týn a obsahem změny. Dále zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Hošovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Dále zastupitelstvo města souhlasí v souladu s paragrafem 45 odstavce 4 stavebního zákona po dohodě s fyzickými osobami, jejichž výhradní potřebou bylo pořízení změny číslo 6 záměru B vyvoláno
částečnou úhradou nákladů na zpracování výše uvedené změny ze strany paní Anety Tesařové bytem Nová Ves Holšovský tým. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 27 bylo schváleno. Pod bodem C je záměr, a to je změna funkčního využití, to jsou Pytelkovi, změna funkčního využití pozemku parcelní číslo 1925/6, 1925/7, 1925/1/8, 2, 1924/4 a 1924/7 v katastrálním území Holšovský Týn z plochy zeleně přírodního charakteru na plochy smíšené obytné městské. Důvodem pro pořízení změny je realizace doplňkových staveb k rodinnému domu na parcelním číslo 1925/4 a změnou prověřit dopravní napojení plochy na místní komunikaci. Takže pokud není k tomuto diskuze, takže dávám prostor návrhové komisi. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem C územního plánu Holšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Holšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Zastupitelstvo města souhlasí v souladu s paragrafem 45 odstavce 4 stavebního zákona po dohodě s fyzickými osobami, jejichž výhradní potřebou bylo pořízení změny číslo 6 záměru C vyvoláno s částečnou úhradou nákladů na zpracování výše uvedené změny ze strany paní Martiny Pytelkové a pana Luďka Pytelky bytem Holšovský Tým. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 28 bylo schváleno. Dále to máme pod bodem D, to je záměr změna funkčního využití, to je u paní Sladky v Hašově. A tady by se mělo řešit funkční využití pozemku parcelní číslo 97/1 a 2 v katastrálním území Hašov z plochy zeleně soukromé na plochu smíšenou obytnou venkovskou. Důvodem pro pořízení změny je výstavba rodinného domu, dopravní napojení vyřešeno v závorce. Otevírám diskuzi k tomuto. Není žádná, že prosím návrhovou komisi. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem D územního plánu Holšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby územního plánování Městský úřad Holšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Dále zastupitelstvo města souhlasí v souladu s paragrafem 45 odstavce 4 stavebního zákona po dohodě s fyzickými osobami, jejichž výhradní potřebou bylo pořízení změny číslo 6 záměru D vyvoláno s částečnou úhradou nákladů na zpracování výše uvedené změny ze strany paní Michaly Sladké bytem Domažlice. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 29 bylo schváleno. Nyní máme záměr velké E, a to je, ten má řešit, je to Kubáček, pan Kubáček řeší změnu funkčního využití pozemku parcelní číslo 3085 v katastrálním území Holšovský Týn z plochy zemědělské, trvalé travní porosty na plochu výroby a skladování lehký průmysl. Důvodem pro pořízení změny jsou stavby skladů pro stavební materiál. Takže otvírám diskuzi. Není, takže návrhovou komisi, prosím návrh. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem E územního plánu Holšovský Týn a obsahem změny. Dále zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Holšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem,
Dále v souladu. Dále v souladu s vyhláškou 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Zastupitelstvo města souhlasí v souladu s paragrafem, paragrafem 45 odstavce 4 stavebního zákona po dohodě s fyzickými osobami, jejichž výhradní potřebou bylo pořízení změny číslo 6 záměru E vyvoláno s částečnou úhradou nákladů na zpracování výše uvedené změny ze strany pana Jiřího Kubáčka a bytem Holšovský tým. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 30 bylo schváleno. Pod bodem F je záměr pana Dvořáka řeší změnu funkčního využití pozemku parcel číslo 111/3 katastrálního území Horšovský Týn z plochy zeleně přírodního charakteru na plochy bydlení individuálního. Důvodem pro pořízení změny je realizace doplňkové stavby k rodinnému domu na parcel číslo 1917/30. Nachází se v zastavěném území, proto se neřeší ochrana zemědělského půdního fondu, navazuje na plochy bydlení. Vidím rozpravu, není žádná, takže prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem F územního plánu Horšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby územního plánování Městský úřad Horšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Zastupitelstvo města souhlasí v souladu s paragrafem 45 odstavce 4 stavebního zákona po dohodě s fyzickými osobami, jejichž výhradní potřebou bylo pořízení změny číslo 6 záměru F vyvoláno s částečnou úhradou nákladů za zpracování výše uvedené změny ze strany pana Miroslava Zdvořáka bytem Horšovský Tým. Děkuji, dám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 31 bylo schváleno. Teď tu máme pod bodem G záměr od firmy AGP Beton SRO a ten by měl řešit změnu funkčního využití pozemku parcelní číslo 1066/3 a 3592 v katastrálním území Horšovský Tým z plochy zemědělské trvalé travní porosty na plochu výroby a skladování lehký průmysl a změnu funkčního využití parcelní číslo 1066/6, 2598/1 a 2598/2 v katastrálním území Horšovský Týn z plochy vodní a vodohospodářské na plochu výroby a skladování lehký průmysl. Důvodem pro pořízení změny je rozšíření zázemí pro betonárnu. Technickou pan Škope. Jenom jestli můžu slečnu Bekovou. Tady v návrhu usnesení je po dohodě s fyzickými osobami, ale společnost AGB Beton je správnickou, ale teď nevím, jestli na to není jiný paragraf. Jestli ten paragraf je stejný, nebo... Bude stejný. Bude stejný, takže stačí říct po dohodě s právnickou osobou. Dobře, děkuji. Dobře, děkuji. Takže prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem G územního plánu Horšovský Tým a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby územního plánování Městský úřad Horšovský Tým pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Zastupitelstvo města souhlasí v souladu s paragrafem 45 odstavce 4 stavebního zákona po dohodě s právnickými osobami, jejíž výhradní potřebou bylo pořízení změny číslo 6 záměru G vyvoláno s částečnou úhradou nákladů na zpracování výše uvedené změny ze strany společnosti AGB Beton
SRO číslo 2758-8483 Masarykova 523 Domažlice. Děkuji, dávám slovo. Konstatuji, že hlasování číslo 32 bylo schváleno. Tak a nyní přichází záměry na změnu vyvolané městem. Pod bodem velké H se řeší změna funkčního využití zastavitelné plochy Z37 z plochy občanského vybavení, a to komerční zařízení na plochu veřejného prostranství. Důvodem pro pořízení změny je výstavba retenční nádrže pro dešťové vody, které budou zachyceny z vedlejších rozvojových ploch pro bydlení. Otevírám rozpravu k tomu. Není žádná, takže končím, prosím, návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem číslo H územního plánu Holšovský Týn, písmeno H územního plánu Holšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Holšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 33 bylo schváleno. Dále je to pod bodem H, se řeší vymezení polních cest a zároveň jejich zařazení jako veřejného prostranství nebo veřejně prospěšné stavby. Tak. Důvodem pro pořízení změny je zvýšení prostupnosti krajiny. Bez zanesení těchto cest do územního plánu nelze zablokované komplexní pozemkové úpravy realizovat. Většina potřebných pozemků je ve vlastnictví státu. Otevírám rozpravu k tomu, není žádná, takže prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmeno H územního plánu Holšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Holšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 34 bylo schváleno. Nyní zde máme pod bodem velké I, je změna nebo záměr změny, která řeší uvedení stabilizované plochy pro motokrosový areál do souladu se stavem v závorce historickém v území. Důvodem pro pořízení změny je to, že areál motokrosu je v platném územním plánu vymezen jako stabilizovaná plocha s funkčním využitím plochy občanského vybavení, tělovýchova a sport, specifické. Stabilizované plochy nejsou vymezeny ve stejné ploše, jako jsou skutečně historické a katastrální hranice tohoto areálu. Dávám diskuzi, jestli nějaká není, takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmeno I územního plánu Holšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Holšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji, dám hlasovat.
konstatuji, že hlasování číslo 35 bylo schváleno. Pod bodem je, se řeší záměr úpravy rozvojových ploch N177 a P95 v Bažantnici. Důvodem pro pořízení změny je změna hranic navržené plochy pro bydlení a bude sloužit jako podklad pro pořizovanou územní studii obytná zóna v Bažantnici. Takže otevírám rozpravu. Není žádná, takže končím a návrh usnesení, prosím. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmeno J územního plánu Horšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování městský úřad Horšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji a dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 36 bylo schváleno. Nyní zde máme pod bodem velké K záměr, který řeší zrušení vymezené plochy veřejného prostranství mezi ulicemi Gorkého a Dostojevského. Důvodem pro pořízení změny je to, že vymezené veřejné prostranství nespřístupňuje pozemky, kterých se dotýká ani nemůže stěny šířkovými parametry plnit svůj účel místní či účelové komunikace. Jedná se o starou mez mezi parcelami. Takže otevírám rozpravu, zároveň ji končím a prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmeno K územního plánu Horšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby územního plánování městský úřad Horšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 37 bylo schváleno. Nyní máme pod bodem velké L řeší záměr změny stabilizované plochy výrobního skladování drobná řemeslná výroba v areálu firmy Bites na pozemku parcela 1033 v katastrálním území Horšovský Týn. Důvod pro pořízení změny je ten, že plocha výroby je vymezena neadekvátně k účelu využívání areálu a umožňuje umístění staveb a zařízení potřebných pro fungování tohoto areálu. Firma Bites je zřízena městem a plní funkci technických služeb města. Nejedná se o výrobu, proto je potřeba změnit plochu na funkci plochy smíšené výrobní a komerční. Otevírám rozpravu. Není žádná, takže prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmeno L územního plánu Horšovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování městský úřad Horšovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 38 bylo schváleno. Dále tu máme pod písmenem velké M záměr, který bude řešit aktualizaci vodního hospodářství Semošicí. Důvod pro pořízení změny je aktualizace systému vodního hospodářství v katastrálním území Semošice po realizaci vodovodu a kanalizace. Otevírám rozpravu, není žádná, takže končím a prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmeno M územního plánu Horšovský Týn a obsahem změny.
Zastupitelství města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městský úřad Holešovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji a dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 39 bylo schváleno. Pod bodem velké N je záměr řešit zrušení zastavitelných ploch Z76 a Z59 s funkčním využitím plochy a koridory silniční dopravy dle aktualizace číslo 3 ZUR PK, to jsou zásady pro územní rozvoj Plzeňského kraje, důvodem pro pořízení změny uvedení územního plánu do souladu se ZUR PK se změnou územního plánu. Otevírám rozpravu, není žádná, takže prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmeno N územního plánu Holešovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městského úřadu Holešovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentaci a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji, dávám hlasovat. Konstatuji, že hlasování číslo 40 bylo schváleno. Dostáváme se k poslednímu konkrétnímu záměru, a to velké O, které bude řešit koncepci dopravy, a to zakotvení do územního plánu severojižní propojení. Důvod pro pořízení změny je snaha na základě zpracovaných studií dopravního napojení Holešovského Týna zakotvit do územního plánu trasy obou navržených variant ve studii severojižního propojení silnice 1/26 a silnice 2/200. Jedná se o variantu tzv. EB Českoleské tangenciály, která je vedena v koncepci rozvoje regionální silniční a železniční sítě Plzeňského kraje. Má nadmístní význam, jež bude mít vliv na územní plány okolních sídel a bude prosazován do zásad územního rozvoje Plzeňského kraje. Takže otevírám rozpravu, žádná není, takže ji končím, prosím návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením změny číslo 6 záměrem písmena O územního plánu Holešovský Týn a obsahem změny. Zastupitelstvo města ukládá odboru výstavby a územního plánování Městského úřadu Holešovský Týn pořizovat územně plánovací dokumentaci v souladu se stavebním zákonem, dále v souladu s vyhláškou číslo 500/2006 sbírky o územně analytických podkladech, územně plánovací dokumentace a způsobu evidence územně plánovací činnosti ve znění vyhlášky číslo 458/2012. Děkuji a dávám hlasovat. Ale i tak konstatuji, že hlasování číslo 41 bylo schváleno. A nyní nám ještě zbývá určit zastupitele pro pořízení změny číslo 6 územního plánu pro spolupráci s pořizovatelem. Takže prosím, návrh usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s návrhem určeného zastupitele pro pořízení změny číslo 6 územního plánu Holešovský Týn. Určeným zastupitelem pro spolupráci s pořizovatelem změny číslo 6 územního plánu Holešovský Týn bude starosta města inženýr Josef Holeček v souladu s paragrafem 47 odstavce 1 stavebního zákona určený zastupitel. Pořizovatel změny číslo 6 územního plánu Holešovský Týn bude odbor výstavby a územního plánování Městského úřadu Holešovský Týn. Děkuji, dávám hlasovat. Tak děkuji za to, že jste mi určili určeným zastupitelem. Tím jsme vyčerpali dneska všechny konkrétní body. Dostáváme se k bodu různé a diskuze, takže otevírám tento bod. Samozřejmě je to
Je to i pro přítomné občany se něco zeptat. Máte slovo, aby řekla paní Jirková. Kolega Motejzí, prosím. Takže já mám spíš k těm radním zápisům, nicméně pár věcí okolo. Zaregistroval jsem na poli vedle ulice Lidický spoustu betonových rour. Tam se děje co, jenom? Tam bude plánovaná oprava z fondu oprav staré kanalizace. Je to už prostě třeba jí upravit. Jo. Takže investor je město, je to? Investor je město a provozovatel Chvak to bude realizovat. Potom, jestli teda už zase, je to podobný jako v té plzeňský, ty opravy, ta zeď za Avaletem, ty opravy, jsem nezaregistroval, jestli začaly. Bylo to zadaný, zase bych řekl přislíbeno, reklamováno to bylo, netuším teď, jestli to bylo, nebyl jsem se tam podívat. A Semošice, mluvil jsem se Semošickým, tam už máme skolokováno tu kanalizaci. 27. května, říká kolega. Děkuju. A tady máme odpojnáře, dobře. Jo, tady, Lidl, na to se mě ptají, jak to vypadá s Lidlem, jestli je tam nějaký posun. Tak, Lidl jste podobného slipoval vy ve svých materiálech. Přesně tak. My jsme ho tady nikdo z nás nesliboval. Nicméně, to je jenom trochu usměvný, pochopitelně, že i to byl dobrý nápad, takže my jsme to začali ten nápad realizovat. Jak víte, Lidl neměl kam s tím svým pozemkem, neměli prostě parcelu, nakonec jsme to projednali i schválili změnu územního plánu tady paní Rieglový, majitelce Topoilu, takže tam probíhají projektové práce a oni mají dokonce snad už i demoliční výměr, že můžou demolovat, ale ještě pracují na podkladech pro stavební povolení, protože podmínkou toho, aby Lidl koupil ty pozemky od té stávající majitelky je pravomocné stavební povolení a tam se to nějakým způsobem zadrhlo na řešení tvaru křižovatky, prostě na řešení s krajským dopravním policajtem. My tomu pomáháme, byli jsme několikrát v Plzni a řeší se to do nějakým směrem kráčí, takže když by časový horizont, ten se posunul, letos by měli snad zbourat a v příštím roce postavit. No, děkuji. Pak jsme se tu bavili minule o demolici staré školy s tím, že jak to bylo, nebylo vydané ještě stanovisko památkový péče, jestli tam už je něco novýho. Netuším, myslím, že nebylo a čeká se na ně. A teďko k radním zápisům 86, rada z 13.4. pod bodem 28. Jsem viděl, že proběhlo asi nějaké jednání s panem Lavičkou. Je to ta záležitost, o které jsme se tu bavili před rokem a před dvěma, možná před dvěma a půl. My jsme si koupili od pana Lavičky za 2 miliony pozemek, který on potom stejně pořád užíval sám, byl to zamčený, veřejnost tam nemohla. Minulé nebo předminulé to zaznělo, že je nějaký pokrok, tak jsem se chtěl na ten pokrok zeptat, ale zarazila mi ta formulace v tom radním zápisu, jakože pan Lavička podá písemnou žádost s návrhem řešení situace. Ten pozemek je náš, ne pro Boha. Tak co jako řešíme? Si to můžete nějak... Ten zápis byl bohužel velice stručný, takže se musím takhle ptát. Dobře. Věc se má to, že pan Lavička přišel s tím, že by měl zájem, protože město nekoná, že jsme tam slíbili tu komunikaci a skoloudovat jí, že město nekoná, takže přišel s nápadem, abychom mu vrátili pozemek, on nám dá vrátit peníze a tak pochopitelně jsme s tím jednali. Řešili jsme to s naší právničkou
A ono to není tak jednoduchý, jak se zdá, protože sice kupní smlouva hovoří jasně, ale jak my, tak i pan Lovička má nějakého svého právníka a v současné době to analyzujeme, protože pan Lovička prostě má názor, že bychom mu ten pozemek měli vrátit za původní cenu, takže je tam teda pokračuje jednání, v podstatě naše právnička to teď analyzuje a my pochopitelně jako město se nechceme vzdát toho pozemku, natož i za tu původní cenu. Takže je tam nějaký odkazy na zápis o předání, ale smlouva je podle mě, ale jsem právník, smlouva je jasná, jo, ale znáte to, co právník, to jiný výklad, takže ta jednání probíhají, mají to právníci teď. Děkuji. Rada 87.10, vstupní analýza odpadového hospodářství pro město Šovský Týn, Vidmou, teď mi se to dobře napsali, je RK nebo IRK, ČR Praha, a ukládá odboru životního prostředí vyvolat jednání, zase příliš stručné, jednání v jakým směru, a není tam ani čárka o tom, co v té analýze je, nebo čeho se to týkalo. Týká se tak, jakým názvu, analýza odpadového hospodářství, ta firma nám to udělala zdarma a v podstatě další spolupráci nabízí za úplatu v odpadovém hospodářství ve dvou standardech, jestli chcete nějaký detailnější výklad tomu, máme tu vedoucí odboru životního a živnostenského úřadu, takže bych mohl jí dát slovo. Ale je to, jo, jestli chcete nějaký výklad k tomu. Paní Svojanovská, asi můžete, no. Můžete, no. Ne. Omlouvám se tady. Pohodně, já to slyším. Takže ta analýza byla opravdu toho současného stavu. My jsme to zveřejňovali ve zpravodaji a na stránkách města, takže tam jsme si zanalyzovali, jak na tom jsme. My jsme psali, že na tom nejsme vůbec dobře, to, co nám ukládá legislativa, ani náhodou nesplňujeme. Takže ta firma nám nabídla jakési partnerství, ale tam další rady, nebo teď v současném stavu budeme toho, že budeme oslovovat více firm, protože už je to na zakázku menšího rozsahu. Poradenská a partnerská činnost, jestli vám to takhle stačí. Bohatě. Jo. Jo, děkuju. Děkuji a omlouvám se. Kousíček dál, bod 16, pardon, ne, 19, to bude asi větší. Pronájem ordinace doktorce Faj Tové, městské jméno. Vůbec tam není, jaká je odbornost, tak nevím, jestli to někde bylo. Řeknu, potěším dámy, je to gynekoložka. A je to na dobrý cestě, vyhrála nějaké klání na kraji, takže my jsme s předstihem začali tam přebudovávat tu ordinaci po dětském lékaři. V podstatě jsou tam dneska k mání dvě ordinace se společnou čekárnou, jednu teda dostává paní doktorka Fajtová. A když jsme to nakousli, tak druhá je určená, ale to je trochu s předstihem, pro kardiologa, a tam tento týden probíhá na kraji výběrové řízení. Díky. Já se omlouvám, že zdržuju, ale kdyby ty radní zápisy byly malinko konkrétnější, tak bych nemusel, že jo? Já vím, ano. Hned následující potom na pronájem sídlo společnosti z toho názvu Genoma, v tom baráku lékařským 250, tak zase vědomu, že to bude. Je to ono? Když se to jmenuje Genoma? Samozřejmě. Jo, něco asi tak. Dobře, takže ale zase... Oční to není, dobře. Tak, a asi v tuhle chvíli zatím všechno, asi někde něco má. Děkuji, takže pan Svojanovský, prosím. Já mám ještě se vrátit k tomu stadionu, k tomu pozemku, co se teď řeší s panem Lavičkou. Jo. Já si myslím, jak říkal starosta, v žádném případě prostě neprodávat zpětně panu Lovičku, naopak.
rozšířit ten areál, protože tady máme vlastně teď nový spolek, jsou to atleti, kteří reprezentují naše město. A když jsem se bavil s trenérama, tak oni postrádají vlastně prostor, kde by mohli trénovat hod oštěpem a diskem. Když děti trénovali hod oštěpem, tak se jeden zeptal trenéra, a co když to takhle přehodím ten trhnutý plácek za tu branku a píchnu to do té dráhy, tak mu trenér řekl, je to v pytli. Takže já bych byl pro to, aby opravdu se to využil. Myslím, že i David se tam bavil s Francouci Lářem a Zdeňkem Šilánkem o tom. Myslím, že ale. Jo, je to, jak jsem řekl, je to prostě mezi právníky teď a podle mě ta smlouva je jasná. Umluvá se pan inženýr Vlasák. Jenom jestli můžu dotázek, četl jsem, že rada města dávala nějaké podklady policii k trestnímu řízení v souvislosti se zpracováním projektové dokumentace, jestli je nějaký vývoj v té věci, nebo jestli takhle se je zdal, co dá. Dobře, děkuji. Jak víte, otázka koupaliště tady rozdělila hošovský tým, trochu si říct na menší a větší část, a to je jedno. Koupaliště, výstavba koupaliště probíhá. Donedávno jsme řešili podání, já říkám udání, některých prostě nepřejícních tomuto, jsou to anonymy, my nevíme, kdo to je, když tušíme, ale to je jedno, na Úřad pro hospodářskou soutěž. Teď ty podání, my jsme v podstatě hodně času strávili nad tím odpovídat na Úřad pro hospodářskou soutěž, proč jsme konali takhle, proč jsme nekonali takhle, a samozřejmě to chtěli zdokladovat, takže třeba řeknu, i když jsme nemuseli konat výběrové řízení na úvěr od banky, tak přesto jsme museli dokladovat korespondenci mezi bankama, kdy jsme jim to řekli, proč jsme jim to řekli, proč jsme to řekli jinému, nebo prostě podle mě úplně nás to sráží časově a budiš. Je to právo. No a tak, aby se neřeklo, tak tyto podněty někdo překlopil, v podstatě si myslím, že to byl stejný autor, protože ty otázky tam byly stejný, překlopil do roviny trestní, takže já už jsem tam byl třikrát odpovídat na kriminálce. Pan místostarosta tam byl, byl tam zbytek rady, projektant, jo. A ptají se vás na takové věci, prostě, já vlastně to ani nemůžu povídat, jsem podepsal mlčenlivost, jo. Ale je to nepříjemný, jo. Takže ta kriminálka, jak si se ptali, jak to si vyžádala prostě ty podklady, které jsme měli, v podstatě, které jsme posílali na ten ÚOHS, tak jsme posílali ty na tu kriminálku. Nikdy bych neřekl, že politický boj se může vést i takovýmito prostředky. Bohužel. O té policii ještě nemáme nic. Ne, to je ve stádiu prostě šetření, zatím jsou to jenom výslechy, na té straně stavba jede a je to tak. Takže jestli to takhle stačí. Panotizí, prosím. Jo, ještě to mám dvě drobnosti, jinak potvrduju, že tyhle ty věci jsou nepříjemné. Taky jsem byl na policii, už jsem to říkal minule, jak jsme podali referendum, tak jsem vysvětloval, jak jsem nabil svůj rodinný dům, takže je to nepříjemný, no. To je pravda. Chtěl jsem se zeptat na dvě věci, otevření stadionu v Masarykově ulici, je tam nějaký režim, tam visí cedulka, že od března 2020 je stadion uzavřen, dál tam nic není. Ptali se mi občané, že tam chtějí trénovat, a že to, ale omlouvám se, nezjišťoval jsem si, protože to byla informace z dneška, jestli teda mají kontaktovat správce, nebo jak to tam je. Možná, že to tak je, a já se omlouvám. Slíbil jsem, že se na to dneska zeptám. Správce vždycky kontaktoval, já taky netuším, zeptáme se na to. Asi tu cedulku možná sundat jenom pro detail. A druhá, Šumavu jsme připravovali s nějakou částkou, asi 3/4 milionu, nebo kolik se říkalo, a padlo tady, jednak nevím, jestli tam teda někdo je, zatím ne, a něco se rýsuje, nebo bylo na Facebooku, že už jsou na cestě. Dobře,
vysvětlím. Šumavu jsme tak, jak uložilo zastupitelstvo, tak to připravovali pro tu vlnu těch uprchlíků. Bylo to v podstatě, přesunuli jsme tam peníze, myslím, že to stálo něco okolo, nevím teď přesně, něco okolo 500 000 se vším všudy, ale v podstatě se tam udělalo jenom vybílení, nový lina se tam dali a zkontrolovala se inženýrské sítě, voda, toalety, aby splachovaly, teplo, aby to bylo, to všechno se zkontrolovalo. Občani, kterým jsem jednou poděkoval, poděkuji znova, nás zásobili materiálem, takže myslím, že to bylo asi 33 postelí, jsme dostali od občanů a dokonce ze sběrního dvora jsme tam nainstalovali funkční ledničky a jediné, co jsme potom kupovali nový, byly dvě pračky. Dole jsme zprovoznili kuchyně, koupili jsme tam elektrický sporák a to bylo všechno. Židle, stoly jsme měli a dokonce jsme tam i připravili internet. Pan Šmíd tam zapůjčil, myslím, 3 počítače, takže i Wi-Fi se tam udělala. Pro ty budoucí školáky jsme nevěděli, jak to bude, že by se tam mohli i učit v rodném jazyce. Takže všechno to bylo připravené, pak jsme vlastně konkrétně já přímo jsem dostal nařízení přímo od hejtmana v rámci krizového řízení připravit takto 50 lůžek, ne 33, které jsme měli, to bylo na tu kapacitu těch 10 pokojů takhle připraveno, tak jsme to museli rozšířit na 50 lůžek, takže jsme dali i do vinárny a do jednoho pokoje, myslím, že po 8 lůžkách. A byli jsme připraveni a bylo to i s tím, že jsme povinni podle toho typu ubytování a připravenosti poskytnout i celodenní stravu. Dostávali bychom za to 200 Kč na osobu za den. Pochopitelně bychom do toho nevešli, takže jsme jednali se školou, zakoupili jsme i nějaké várnice, které může užívat škola a užívá, abychom byli připraveni. No a v podstatě se nic nedělo, občas zavolali nějaký místní Ukrajinci nebo jejich kamarádi, u kterých jsou ubytovaní nebo různý penziony, že by nám je dali, ale my jsme prostě nesměli, my jsme drželi na tu vlnu, která se pořád čeká a v podstatě jsem jim říkal, zaregistrujte se přes ten krajský krizový štáb, přes ten systém, a že sem přivezou profíci, hasiči, tak se to rozběhne, my je ubytujeme a poběží to. Takže je to prázdný a jsme připraveni a nikdo nám to nezrušil. No. Takže takový je stav dneska na Šumavě. Děkuji za vyčerpávající odpověď a úplně poslední věc, která, to byly vesměs drobné částky, ale spíš mě teda zarazil ten časová posloupnost, skoro všichni jsme měli v volebních programech, že jo, turistiku a turistický ruch, což je v pořádku, máme tady zámek, který funguje teda v tom letním období, je otevřenej a z toho teda plyne, protože je to opravdu jenom sezónní záležitost, z toho plyne ten můj dotaz, nebo jestli tam byly nějaké jiné okolnosti, když tam nebyly napsané. Rada města projednávala celkem, jestli jsem dobře koukal, 3 cenové nabídky na prezentaci města v celostátních mutacích, to znamená zaměřený na turistiku. A já se akorát podivuju tomu, že ty vydání, které měly být v červnu, 13.6., tak bylo odmítnutý, bylo schváleno vydání, které vyjde 9.9. po sezóně. A potom jsem teda ještě našel v další radě, že bylo i skutečně červnový jedno s datem vydání 24.6., ale jenom půl stránky v nabídce Mafra, tak mi přišlo divný, proč utrácíme víc peněz za prezentaci města po sezóně turistický, než před sezónou. Pak mi napadlo, nevím, možná jsem moc odvážný, že to bude 14 dní před volbama, tak uvidíme, co tam vlastně bude v tom září. Nic jiného mi pak nenapadlo, proč teda neprezentujeme to město před turistickou sezónou. Děkuji. Prezentujeme, nám chodí různé nabídky, tak my se třeba rozhodujeme jednou mezi nabídkou od Mladé fronty dnes, jednou
od domažlického deníku, no dneska je to deník, protože v podstatě mezi těmito se rozhodujeme občas. Občas by chtěli prezentaci třeba televize ZAK, takže my si mezi tím vybíráme. Pan kolega Jánský. Já jsem se chtěl jenom dotaz, už jsem to tady, nebo spíš připomínku, jsem to tady říkal minule. Bytec tu není, že ne, zastoupený. Jde mi o zavření toho chodníku v Nádražní ulici, který už je zavřený snad 2 roky, nebyl dlouho. Tam to obchází, je tam samozřejmě předmět na protější chodník, ale je to zrovna v takovém místě dost kritickým. A to, že se tam ty lidi snaží kličkovat mezi obrubníkem a tím zábradlím za přítomností těch kamionů, a je to opravdu spodivé, že se tam nic nestalo ještě. Takže já na to apeluju, aby se to tam co nejdřív tam odsaď odstranilo, nebo pokud je to doopravdy nutný. Já mám dojem, že se na tom baráku nic neděje, kromě výměny oken, který tam proběhly někdy snad. Na jaře, no, dobře, tak prodající umítky můžu si udělat, jak jsme znali z Prahy, že jo, polešení a nezpadný paní. Dobře, Jirko, prověřím to za hodnou do paní ředitelky, že je to pravda. Není tam žádný pohyb. No. Dobře, jestli nikdo nic nemá už dneska, takže musím vás všechny pochválit, že jsme probrali spoustu věcí. Omlouvám se, že jsem možná někde v úvodu už hodně chvátal, protože jsem věděl, že toho máme moc, takže jsem byl rychlejší, než třeba bylo třeba. Ale i vám všem děkuji, kteří jste tady byli. A moc je ještě mladá, tak se rozjeděte domů v pokoji a míru. Naschledanou.